Pozoruhodný osud Ladislava Kořána, úspěšného sportovce, podnikatele, ale také vězně v Uranových dolech, zpracoval Jaroslav David v knize Mukl 010806. Kniha byla pokřtěna v komunitním centru v Blatné. To, že byl Ladislav Kořán velkou nadějí pro československý sport, dokázal jeho podíl na velkém úspěchu v Hanovru, kde v roce 1947 pětičlenný tým ve složení Zátopek, Zabloudil, Roudný, Vomáčka, Kořán získal na mistrovství světa spojeneckých armád v přespolním běhu na 10 kilometrů zlatou medaili. To, že se stal i úspěšným podnikatelem, dokázal v blatenské firmě Rezonet. V té zdokonalil elektromagnetické snímání zvuku u elektrických kytar natolik, že zde mohla být zahájena jejich sériová výroba. Tehdejší režim ale rozhodl jinak. Když pro nedostatek investic Ladislav Kořán zkusil přes ministerstvo zahraničního obchodu nabídnout licenční výrobu svých nástrojů do Kanady a Austrálie, byl nesmyslně obviněn z průmyslové špionáže. Naštěstí se mu před zatčením podařilo uprchnout do Německa. Ale brzy se k němu osud zase postavil zády. Při návratu pro manželku v roce 1950 byl na hranicích zadržen a později jako 25-letý odsouzen na 18 let do Jáchymovského pekla. Životní příběh českého sportovce a vynálezce Ladislava Kořána, který po roce 1968 začal nový život ve Spojených státech, přibližuje kniha Mukl 010806. Její autor Jaroslav David, jako mladík pracoval v blatenském Rezonetu, se zpočátku o Ladislavu Kořánovi dozvídal od jeho otce. S jeho synem se seznámil až po roce 1989. Než ale Ladislav Kořán souhlasil se vznikem knihy, nějaký čas to ještě trvalo. Jsem ho přesvědčoval rok, aby mi dal souhlas, protože on skutečně ty jeho vzpomínky na ten pobyt tam byly tak bolestivý, že to nechtěl. Samotná kniha se už potom rodila poměrně rychle. To nevznikala dlouho, když jsem ho přesvědčil, tak jsme přes Skype už to dávali dohromady, jak to trvalo něco přes rok, to už šlo rychle. No, dalo mi víc práce schánět, chodit po archívech, dávat dohromady věci, protože já jsem si řekl, v každém případě ta kniha musí být absolutně pravdivá. Jaroslav David si těžko uvěřitelné vyprávění Ladislava Kořána mimo jiné ověřoval také v archivech STB, kde pečlivě pročítal všechny dostupné protokoly. Například ten Paleček, to byl takový typický grázl, že jo, ten bachař nebo velitel lágru to byl na té rovnosti, který samozřejmě, on, to byl sadistický vrah, protože on něho třeba šel, vybral si vězně, speciálně jeho vistu, který mu řekl, že Bůh je nejvíc spravedlivý a že samozřejmě, že každý se dočká té odměny. No, tak ho to jako naštvalo, tak ho vzal jako na procházku před bránu a když šli po cestě, tak vzal, strhnul mu čepici, hodil mu ji do mlází a řekl, aby ji přines. A když ji pro ní doběh, tak ho zastřelil, že jo, zezadu. Úplně normálně. Pak bylo zastřelené na útěku. To byla oblíbená ta. Tak jsem si to taky ověřoval, jestli tohle je vůbec možné. Bylo to tak. A ten člověk ještě v roce 68 dělal na ostraze ruzínského letiště. Že jo. Nikdo nebyl nikdy potrestán. Přestože v 60. letech minulého století docházelo k určitému uvolnění ve společnosti, v níž se začal prosazovat socialismus s lidskou tváří, ani spisovatelé, jako například Ladislav Mňačko, nemohli zlo pojmenovat pravým jménem. Ale oni se nemohli dovolit, aby řekli, ne, ten režim je zločinej. To si říct nemohli. Oni říkali, dělali se chyby, byly tyhle, ty, no a tak dále. Ale já už jsem jako si mohl dovolit říct, že je to naprosto brutální nelidský režim ze vším všudy. Složitější to v dnešní době bylo s vydáním knihy. Světlo světa mohla spatřit jen díky velkému úsilí vnuka Ladislava Kořána, neboť současní vydavatelé nabyli klamného dojmu, že už tato tematika nikoho nezajímá. Bohužel v minulých týdnech si osud s Ladislavem Kořánem opět nepěkně zahrál.
Smutnou zprávou pro všechny byla jeho nepřítomnost na blatenském křtu, neboť v Praze utrpěl těžký úraz a dosud je upoután na nemocniční lůžko.